Zeitungen glauben, unsere Notverordnungen umgehen zu dürfen. Sie sollen sich hüten! Ide o to, že v aute je najdôležitejšia počas jazdy dobrá nálada, hej? Dobrá nálada. Poďme. V Taliansku je to super, no určite lepšie ako doma, hej? Doma na Slovensku čo? Nič. To prčic fizli. Viete, vo vašom veku je to už celkom ťažké. Nikto vás nechce. Človeka nad hrobom. Bude to ešte horšie. Ty si musíš nájsť nejakú ženskú. Jak môžeš takto žiť, jak somrák? Čo máš takto vlastne rada niečo? Ó, pane, nech je posvetené meno tvoje. Pokud ženy žijí o 7 let déle než muži, musí to mít důvod. Si by chlapi vůbec neměli řešit. A proč? Protože na to mají nás. Vy furt píšete o krize, jako tohle je krize. Krávy jsou krize. Maminka ti obětovala celý svůj život, tak teď jenom chce, aby se poslouchal. Ale
Tam stádo. Moje stádo. Kvůli jsme děláš schválně. Prej si unesl nějakýho papouška. Řeší to policie. To je vlastně za papouška. Prý patřil Eduardu Daladierovi. Tomu Daladierovi, co podepsal v 38. Mnichov? Hitlera žeru, prohlásil včera na tiskové konferenci papoušek Eduarda Daladiera. Říkal neuvěřitelné věci. Super. Řekl teď, že Führer je super? Ano. Hlavního herce, který měl 90% scén s papouškem, ke kterým se ale nemohl přiblížit, protože byl alergický na to. Velice obtížný pokračovat nějak dál. Jak zní dohoda? Žádný lezení, žádný skákání. Tak. Nechci zbytek života prokulat jako táta? Si to pamatuj. Já ani, že jsem žádnou holku ještě neviděl jako list. Nech si toho, nejsem tvoje. Co je to s tebou? Nevím. Co je? Se mě bojíš? Nebojím. Is a photographer famous for her pictures, although she's one of the most cheerful people. Her whole life she's been hiding the eerie mystery, which she finally reveals in this film.